Před námi je sobotní premiéra Opavského expresu. Přeji vám hezký den. A začínáme otázkou. Zůstane Těšínská ulice v Opavě čtyřproudou komunikací, anebo se změní na dvoupruh? Odpověď má dát průzkum, který zjistí, jak vytížená je tato komunikace, která přivádí a odvádí provoz centra města. Dvoukilometrová silnice se dvěma jízdními pruhy v každém směru, se šesti přechody pro chodce, která přivádí a odvádí dopravu z Opavy od jihu. Provoz je tady hustý také proto, že zde míří nákladní auta hned do několika firem, výrobních, obchodních i dopravních, které po obou stranách ulice sídlí. Podle posledního sčítání dopravy z roku 2016 projelo po této komunikaci za den téměř 20 000 automobilů. Před dvěma lety byla otevřena část obchvatu Opavy, která měla provozu na Těšínské ulici ulevit. Jak se to podařilo, ukáže průzkum, který zde nedávno probíhal a jehož výsledky se nyní zpracovávají. Zjistit by se při tom měření měly hlavně intenzity dopravy, motorové, cyklistů a chodců. Následné vypracování simulace provozu dá odpověď na otázku, zda by z nynějšího čtyřpruhu mohla případně vzniknout dvouproudá komunikace. Průzkum by měl také řešit bezpečnost chodců. Přejít v dopravní špičce 13,5 metru širokou silnici totiž není vůbec jednoduché. Ti, kteří se rozhodnou použít jediný přechod u supermarketu, mohou spoléhat na to, že jim komfort při přicházení zajistí nejen semafor, ale také bezpečnostní ostrůvek uprostřed silnice. Tady je šílený provoz, jezdí tu strašně moc aut. Do větší špičky je těžké tady přejít. Tu je málo přechodů. Je to nebezpečné. I když se jedná o silnici, kde je velký provoz a pohybují se zde nejenom cyklisté, chodci, ale hlavně motorová vozidla, tak není zde dlouhodobě evidován zvýšený počet dopravních nehod. Původně silnice první třídy, dnes třetí třídy je v současné době v majetku Moravskoslezského kraje a ten se také podílí na financování monitoringu provozu. V budoucnu by ale měla Těšínská ulice přijít pod správu města. To pak bude muset na základě průzkumu rozhodnout, jaký charakter silnice bude mít. Zda zde zůstanou čtyři silniční pruhy nebo se přebudují na dva z cyklopruhy po obou stranách. My zatím nemáme žádná data, že když vlastně se tato komunikace přebuduje, tak nebude docházet třeba k zácpám v těchto místech. Silnice by ale měla nejspíš zůstat tak, jak je, až do doby, než bude dokončena další část obchvatu Opavy, a to u Komárova. Během výstavby má být totiž dočasně svedena veškerá doprava na Těšínskou ulici. Vzácná kolekce meteoritů z doby paleolitu opustila opavský depozitář a za doprovodu policejní eskorty dorazila do vlastivědného muzea v Olomouci, které je do poloviny listopadu vystaví pro veřejnost. Vesmírné kameny opouštějí depozitář jen výjimečně. Naposledy tomu bylo před 6 lety. Píše se rok 1925 a cihelna v Opavě Kilešovicích stavitele Julia Lundvala se stává svědkem unikátního archeologického nálezu. Cihelna stála někde tady, na místě současného Tršova stadionu. Při těžbě hlíny, která se používala k výrobě cihel, narazili dělníci na nápadně těžké kameny. Podle ostatních nálezů, v hloubce zhruba 2 metrů pod povrchem, odborníci datovali stáří meteoritů na dobu před 18 tisíci lety a podrobili kameny důkladnému zkoumání. Původní povrch se bohužel nedochoval, protože v 70. letech ho v rámci výzkumu odrazili, ale ty všechny kousky měly na sobě takovou limonitovou krustu, která vzniká při průletu atmosférou. Ta je bohužel pryč. Během výzkumu ty meteority byly nařezány, protože ta plocha se naleptává a zkoumá. Kvůli analýzám byly kameny rozděleny na několik částí. 9 z nich je pečlivě uloženo v depozitáři Slezského zemského muzea. Nejmenší má pouhých pár centimetrů, ty větší váží i několik kilogramů. Toto je jeden z největších fragmentů meteoritu, který máme ve sbírkách Slezského zemského muzea. A jsou docela těžké ty kousky, protože obsah železa tam je 95% plus síra a nějaké další prvky. Vesmírné kameny se teď ze svého domovského depozitáře v Opavě vypravili za policejní asistence na cestu do Olomouckého vlastivědného muzea, které je veřejnosti představí do poloviny listopadu. Jde o výjimečnou událost. Tyto vzácné exponáty totiž opouštějí bezpečný úkryt trezoru jen výjimečně. Neděje se to vždycky samozřejmě s lehkým srdcem a samozřejmě každé muzeum, každý kurátor si ověřuje i v tom partnerském muzeu, jaké jsou podmínky pro vystavení. Máme i bezpečnostní vitriny, opravdu na vysoké úrovni, vysoký standard, takže my většinou k těmto exponátům, které jsou opravdu hodně vzácné, půjčujeme právě i ty výstavní vitriny.
Po necelých 2 týdnech se meteority vrátí zpět do Opavy a na pár let zase poputují do Trezoru. Opavané se na ně ale mohou těšit pravděpodobně v roce 2025, kdy uplyne 100 let od jejich nalezení. Město uvolnilo peníze na nákup respirátorů pro učitele ve školách. Na následující 2 týdny nakoupilo více než 10 tisíc těchto ochranných prostředků za 80 tisíc korun. Rozpočtovým opatřením jsme uvolnili peníze pro nákup zhruba na 14 dnů pedagogickým i nepedagogickým pracovníkům mateřských i základních škol. Chystá se výstavba nové hasičské zbrojnice pro Kilešovickou jednotku sboru dobrovolných hasičů. Ta současná už totiž neodpovídá moderním požadavkům. Stavit se bude na místě panelového skeletu u dopravního podniku. O náklady se podělí město se Státním fondem na podporu investic. Festival Na cestě, který pořádají studenti oboru kulturní dramaturgie Filozoficko-přírodovědecké fakulty Slezské univerzity, letos slaví 15. narozeniny. Ve dnech od 10. do 12. listopadu je připravený bohatý divadelní program, koncerty, workshopy nebo výstava. Galerie Eisler v obecním domě hostí interaktivní výstavu ilustrací Elišky Podzimkové ke slavné knize Antonia de Saint-Exupéryho Malý princ. Obrázky před zraky návštěvníků ožívají díky mobilní aplikaci. Ještě předtím, než vznikla výstava, vytvořila 29-letá výtvarnice Eliška Podzimková ilustrace k modernímu pohádkovému příběhu Malý princ. Výzva to určitě byla, protože prostě ta knížka je zásadní a myslím si, že zasahovat autorovi, jako který si psal text a zároveň ilustroval knížku, do toho, že mu to oddělíte a uděláte si to po svém, je trošku troufalý, ale já jsem si tu spolupráci moc užila. Jednotlivé ilustrace se později staly základem výstavy. Své typické koláže, ve kterých Podzimková kombinuje fotografii s kresbou, doplnila tentokrát přírodninami. Pro inspiraci si zajela na Island. Některé náměty měla dopředu promyšlené, jiné vznikaly spontánně, na místě. Mně šlo primárně o tu vizuální stránku, kdy jsem zasadila příběh na Island a i kvůli různým ikonickým symbolům, který v té knížce se objevují, jako jsou sopky, beránci, mechy, prostě já nevím co všechno, tak to na tom Islandu je a to, co tam není, tak to já si můžu dokreslit. S pomocí digitálních technologií obrázky na stěnách ožívají. Rozpohybovaného malého prince i jeho lišku mohou návštěvníci výstavy vidět díky mobilní aplikaci. Mě technologie docela baví, tak se snažím s tím pracovat tak, aby to nebylo násilnou formou, ale v podstatě vám to ukáže další obraz toho, co zatím za tu ilustrací je, takže se vám to v té aplikaci rozhýbe. Ačkoliv by se na první pohled mohlo zdát, že interaktivní výstava plná obrazů, světel i zvuků je určená převážně dětem, není to tak. Oživlé ilustrace budí obdiv bez rozdílu věku, stejně jako Exupéryho nejslavnější kniha. Pojď si se mnou hrát, navrhl malý princ. Je mi hrozně smutno. Nemůžu si s tebou hrát, namítla Liška. Nejsem ochočená. Je to určitě netradiční, jo? To pojetí jako to reálná s tím imaginárním, to je velmi pěkné. Myslím si, že to je další rozměr, kdy člověk může vidět věci trošku jinak. Pro děti ze základních škol je připravena také animovaná prohlídka výstavy. Jde nám hlavně tedy představit ten příběh, protože je to legendární příběh, takže chceme hlavně dětem ukázat, jak vlastně se vnímá dospělý své dětství a jak se vlastně ztrácí ty ideály. Pro malé i velké příznivce nestárnoucího příběhu Malého prince, který cestuje po planetách, bude výstava k vidění v galerii Eisler v Opavském obecním domě do konce ledna příštího roku. Přestože Malý princ vyšel poprvé před téměř 80 lety, neztratila toto kniha nic na originalitě a je neuvěřitelné, že na navzdory plynoucímu času jsou její myšlenky aktuální dodnes. Loučím se s vámi, na shledanou.